Dobrý den, vítejte u vysílání 43. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Ve čtvrtek 11. října uspořádala mateřská škola budovatelů Hlinsko již tradiční podzimní zahradní slavnost. Letos ji připravili s celým kolektivem jako komunitní osvětové setkání, kterého se zúčastnili nejen rodiče a děti, ale i organizace, se kterými mateřská škola dlouhodobě spolupracuje. Nechyběli zde zástupci azylového domu Hamry, ani děti a vedoucí aerobik klubu Hlinsko a tanečního studia Ridendo. Ředitelka školy Ludmila Vlčková přivítala všechny přítomné a seznámila je s programem. Na hřišti se potom představili děti z aerobik klubu Hlinsko pod vedením paní učitelky Ivy Mrkvičkové, které předvedly vystoupení Pirátky. Starší děti z tanečního studia Ridendo, Pídělky, pod vedením paní Petry Dostálové a Nikoly Kvapilové, zase ukázali netradiční streetové vystoupení. Na balkonech byly pro děti i dospělé připraveny dílničky. Děti za pomoci rodičů a pod vedením učitelek vyráběly čarodějnice z papíru, strašidílka z černých balonků, nalepovali, malovali a poznávali ovoce a zeleninu. Nechybělo ani populární malování na obličej a dlabání dýní. Za odměnu pak dostali bonbony, lipo i sušenky. K pohybu mohli děti využít vybavení zahrady a na hřišti si zase vyzkoušet při cvičení s Ivou Mrkvičkou něco z aerobiku. Kdo měl hlad, mohl si u připraveného táboráku pod dohledem rodičů opéci uzeninu a poslechnout hudbu, nebo se u vchodu občerstvit štrůdlem a pitím, které připravili paní kuchařky. Počasí přálo a zahradní slavnost se tak vydařila k všeobecné spokojenosti. Vzhledem k tomu, že škola již podruhé získala finanční prostředky z Evropské unie, takzvané šablony 2, bude i nadále připravovat pro děti i dospělé podobné aktivity. Švandovo divadlo Praha přivezlo do Hlinska naprosto dokonalou komedii současného autora Larse von Triera Kdo je tady ředitel? Představení mohli diváci navštívit v rámci podzimního abonmá 2018 a nad výstižnými a vtipnými dialogy se pobavili ve čtvrtek 18. října o 19 hodin v divadelním sále multifunkčního centra. Režie skvělé dánské komedie od autora Larse von Triera, který patří k nejvýraznějším filmovým tvůrcům dneška, se ujal Daniel Herbeck. Kdo je tady ředitel? Tak právě tohle nikdo nevěděl a zaměstnance v žádném případě nenapadlo, že se skrývá v jednom z nenápadných kolegů. Ředitel se tam totiž celý 10 let neobjevil. Jak? Kristofere, připraveni si. Máte trému? No tak to je dobře, to je moc dobře. Zbývá tedy ještě podepsat dohodu o mlčenlivost. Škoda, že jste nikdy nepsal pro divadlo. Je to stručný, zdánlivě prostý text. A přitom říká mnohem víc, než se na první pohled zdá. Tolik je toho ukryto mezi řádky, mezi jednotlivými slovy. Opravdu? No vidíte, já jsem se domníval, že se tam toho říká co nejmíň. Takže mám vše držet v tajnosti. No ovšem, je to jako na divadle. Když na jevišti někoho zastřelíte, tak taky přeci hned nevoláte na diváky. Klid, to mi jenom hrajem, to je jenom jako. Raun byl ředitelem a zároveň majitelem firmy, který všechna nepopulární rozhodnutí mohl svést na vymyšleného ředitele, kterého nikdo nikdy neviděl. Až v době, kdy chtěl firmu prodat, bylo nutné najít někoho, kdo ředitele sehraje. A kdo je pro takovou roli lepší než neznámý a všemi podceňovaný herec? Christopher se role rád ujal a jeho nadšení rostlo s přibývajícími úkoly. Ale nic nebylo tak jednoduché, jak se na počátku zdálo. Jednak se ukázalo, že Raun namluvil každému ze zaměstnanců o řediteli něco jiného a navíc se na scéně objevila bývalá Christopherova manželka. Především se ale Christopher rozhodl tvořit v duchu svého nejoblíbenějšího dramatika Gambiniho. Své rázná komedie Kdo je tady ředitel rozhodně nikoho nenudila, zvláště když se hlavních rolí velice přesvědčivě zhostili Michal Dlouhý s Kamilem Halbichem. A poučení na závěr? Když chcete být oblíbeným ředitelem firmy, stačí najmout herce, aby odvedli špinavou práci za vás. Jenom nesmí pochopit, v jaké hře to hraje. Já vás zdravím, jsem rád, že se konečně setkáváme, já jsem ředitel. Zdravím. Jsem rád, že se konečně setkáváme. Já jsem ředitel, ne? Je. Ano, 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 oba pánové jsou přece ředitelé, že? Tedy každý své firmy. Každou firmu musí někdo vést. A protože je hodně firm, je i hodně ředitelů.
sobotu 20. října mohli od 15 hodin navštívit malí i velcí diváci pohádku Princezna Zemlejna, tentokrát však v divadelním zpracování. V divadelním sále multifunkčního centra představilo divadlo Pegas Praha úplně nové a zároveň první divadelní zpracování oblíbené filmové pohádky Zdeňka Trošky Princezna Zemlejna. Znovu přiblížit pohádku s oblíbenými písničkami se dětem rozhodla principálka divadelního souboru Pegas, herečka a bývalá baletka Natálie Venturová. Scénář k divadelnímu zpracování a texty písní, do kterých jste se v dětském muzikále mohli zaposlouchat, napsala Dana Bartuňková. Ta už má na kontě desítky autorských pohádek, scénářů a textů písniček pro děti a zároveň se ujala režie a dramaturgie. Na hudební spolupráci se podílel i hudebník a skladatel Radim Linhart, který se věnoval skladbám k novým textům písní. Úvodní skladbu Znám jedno oudolí na kytaru nahrál světoznámý virtuos Lubomír Brabec. Jako baletka a tanečnice si choreografii pohádky nenechala ujít ani principálka Natálie, která v alternaci s Nikolou Ďuricovou stvárňuje postavu Elišky. V postavě vodníka a knížepána se představili divadelní a muzikáloví herci Daniel Koťán a Petr Stehlík. V rolích čerta jste možná poznali naši nejslavnější country zpěvačku Milenu Soukupovou nebo divadelní herečku Hanu Tunovou. Hlavní role Jindřicha se ujal zpěvák a herec Aleš Kubát. Ozvučení a světelné efekty dokonale zvládl herec Černého divadla Jiří Sekvenc. Divadelní soubor Pegas vystoupil s muzikálovou pohádkou Princezna Zemlejna poprvé 30. května 2018 v divadle U hasičů v Praze a nyní s ní cestuje za dětmi po celé republice. V sobotu 6. října od 10 hodin se konalo na dětském oddělení Hlinecké knihovny další představení pohádky Víly srdíčkové. Natěšené děti už nedočkavě vyhlížely paní Margit Vinklárkovou, která jim opět na vyžádání po roce přišla zahrát podzimní pohádku s názvem Děda Listnáč a Skřítek Vítek. Nastal podzim, příroda se ukládá ke spánku, v lese však poletuje bubák báby Kanimůry. Jak se asi dostal ven? Nemají v tom náhodou prsty Kvítek a Bubáček? Na všechny tyto otázky dostali děti odpověď během krásné podzimní pohádky. Že se pobavili i rodiče, o tom není pochyb. Tato akce ukončila týden knihoven, což je celostátní akce na podporu čtenářství, která probíhá vždy první týden říjnu. I příští rok se spolu s dětmi těšte na další loutkové představení pohádek Víly srdíčkové. Děti v Hlinecké knihovně čekají v listopadu i další akce, těšit se mohou na oslavu svátku Halloween a na přelomu listopadu a prosince proběhne každoroční den pro dětskou knihu, kdy bude opět možnost přihlásit se na rok zdarma. O akcích vás budeme informovat. V úterý 18. září se vydali milovníci umění do Prahy na výstavu Františka Kavána Český rok v krajinách. Expozice v galerii Kooperativy v Pražské pobřežní ulici představila průřez tvorby Františka Kavána a jednalo se o jeho nejrozsáhlejší výstavu od roku 1941, kdy se výstava konala v Hlinsku v budově dnešní základní školy Reslova. Expozice nabízela 141 Kavánových děl, včetně dvou obrazů zapůjčených ze sbírky Městského muzea a galerie Hlinsko a představila obrazy Františka Kavána, vybrané z veřejných i soukromých sbírek, přičemž převažovaly obrazy větších formátů. Součástí zájezdu byla i komentovaná prohlídka výstavy s kurátorem doktorem Michaelem Zachařem, ze které byli všichni maximálně nadšení. Za prohlídku a vstřícnost, se kterou skupinku z Mistrova kraje uvítal v Praze, patří panu Zachařovi velké poděkování. V budoucnu Městské muzeum a galerie Hlinsko určitě zase nějaký zájezd uspořádá. Informace najdete na jeho webových stránkách nebo na Facebooku. Nejen studničtí farníci a věřící z blízkých i vzdálených obcí, ale i mnoho dalších lidí se setkalo v neděli 14. října při příležitosti 20. výročí posvěcení kaple svaté Zdislavy ve Studnicích. V neděli 14. října se před 15. hodinou scházeli jak věřící, tak i občané Studnic a dalších míst nad statkem Daleckých nedaleko skalního útvaru přední hradiště. V 15 hodin se tam konalo žehnání obnoveného kříže u cesty nad obcí. Na kříži jsme si mohli přečíst nápis Tento kříž postaven jest nákladem manželů Josefa a Anny Vaškových ze Studnic roku 1910 k uctění nejsvětějšího spasitele. Kříž bude i nadále připomínat obyvatelům Studnic Boží přítomnost i to, aby cítili Boží lásku nejen v symbolu kříže, ale aby žila i v srdcích lidí. Po žehnání kříže se celý průvod vydal v silném větru, který doprovázel hudbu kapely Zavřelových do srdce obce,
ke kapli svaté Zdislavy, kam procesí přišlo o 3:30. Následovala mše svatá, kterou celebroval trutnovský vikář páter Ladislav Hojný. Studničtí farníci pozvali na to slavnostní setkání i další kněží, kteří buď působili v hlinecké farnosti nebo jsou rodáky. Ve studnicích žije mnoho věřících, kteří dlouhá léta postrádali svůj svatostánek. Dočkali se v roce 1995, kdy byla zahájena výstavba moderní kaple ve tvaru kříže. Základní kámen byl posvěcen 21. května 1995 v Olomouci papežem Janem Pavlem II. Při svatořečení blahoslavené Zdislavy a blahoslaveného Jana Sarkandra. Proto byla nová kaple zasvěcena právě svaté Zdislavě, patronce rodin. Kaple byla zdárně dokončena a 11. října 1998 slavnostně vysvěcena biskupem Dominikem Dukou z Hradce Králové. Od té doby uběhlo dlouhých 20 let, po která se mohou věřící nejen ze studnic scházet nové kaply, na jejím vzniku se podílelo mnoho obětavých známých i zcela neznámých pracovníků a dárců. I jim bylo nedělní setkání krásným a upřímným poděkováním. O víkendu 13. října se rozběhl nový ročník krajské soutěže první třídy ve volejbale mužů. Hlinsko zavítalo na palubovku papírově nejsilnějšího soupeře tabulky Schvaletic, který hrál v minulém ročníku druhou ligu. Ačkoliv hlinečtí nebyli favoritem zápasu, nezalekli se kvalit domácího protivníka a rychle se přizpůsobili jeho pestřejší hře. První set byl bojem o každý bod a jeho rozuzlení poznamenalo celý zápas. Zatímco domácí vstupovali do koncovky s dvoubodovým vedením, které ovšem nedokázali využít, hlinecký tým svojí bojovností a dokonce herní převahou vyhrál první set v dramatické koncovce 28-26 a tím si vytvořil psychologickou výhodu do dalších setů. Soupeř poznamenaný ztrátou vyhraného setu nedokázal v sobě najít motivaci a prohrál druhý set 25-20. Ve třetím setu soupeř jakoby našel sílu ukázat své kvality naplno a opět rozhodovala dramatická koncovka, která tentokrát vyzněla lépe pro domácí v poměru 27-25 a snížení na 2-1. To nakoplo Hlinsko k maximální koncentraci a touha po ceném skalpu dopomohla k vítězství 25-21 a celkově tedy 3-1. Druhý zápas byl poněkud dramatičtější, ovšem opět se šťastným koncem pro Hlinecké, a to v poměru 3-2, za což si zaslouženě odvezli Schvaletic 5 bodů z 6 možných. Druhý hokejový zápas na domácí půdě proběhl v neděli 7. října. Hlinečtí Horses se utkali s celkem Moravské Třebové, přestože domácí tým soupeře znal, nedokázal se v první třetině přinutit k výkonu a způsobu hry, který by se alespoň přiblížil soupeřovu a promarnil tak příležitost na příznivější výsledek. Hlinečtí nezachytili tempo a rychlé soupeřovy přihrávky a kombinace znamenaly snadný vstup do třetiny. Již ve třetí minutě chytil Peřina v brance domácích jistý gól. Slovan dál drtil domácí ve třetině a stupňoval tlak, ten přetavil v branku ve 14. minutě a Langer po asistenci Kobzy otevřel skóre 0-1. Další rána přišla po dalším faulu domácích, hosté využili přeslovku za 30 vteřin, kdy jim po rychlém přechodu do třetiny a souhře Čikla s Fibrichem na jeden dotek nestálo nic v cestě, střelou pod vyrážečku zakončil Augustín 0-2. Za necelých 20 vteřin šli hosté do vedení 0-3 po kombinaci faultu se Skozbou. Domácí byli pod těžkou dekou a následovalo další oslabení v 18. minutě, které potrestal Augustín v asistenci s Čiklem 0-4. Do druhé části domácí vstoupili již mnohem aktivněji, dařilo se jim napadat a ochromit rychlé a přesné zakládání útoku Slovanu. Ve 23. minutě putovali na trestnou lavici v krátkém sledu dva hráči soupeře, ve 24. minutě i další hlinecký hráč, nicméně při svou hru 4-3, dokázal využít při přihrávce Sobotky nechytatelnou střelou Vlček 1-4. Na začátku třetí třetiny si však domácí zavařili sami. Po vyhraném souboji na zadním mantinelu avšak chybné přihrávce před brankou se k puku dostal a ulehla a zvýšil na 1-5. Je ke cti domácích, že utkání nezabalili a šli důrazně za snížením nepříznivého stavu. Ve 47. minutě vykřesal jiskru další naděje Vácha, když střelou od modré propálil klubko hráčů před Galuškou 2-5. Domácí konečně dostali hosty potrvalejší tlak. V 51. minutě zastavil průnik Cejpka podél mantinelu Schneider brutálním zákrokem na hlavu, po kterém zbyla na ledě jen kaluš krve. V neděli 14. října čekalo domácí Horses utkání s nováčkem soutěže Skučí. Výhra byla pro hlinecké Koně z kategorie povinných. A jak už to bývá, nic nešlo tak hladce, jak by se leckdo mohl domnívat. V úvodu utkání hosté několikrát faulovali, což v čase 6:21 potrestal Plachý, kdy zametl kotouč prakticky do prázdné branky po bleskové souhře s Benešem a Finkem 1-0. Za dalších 20 vteřin to bylo již 2-0. Sobotka poslal dlouhým pasem do brejku Vlčka, který projel mezi dvěma obránci a neměl problém s přesným zakončením. V
Dvojnásobné vyloučení domácích ve 14. minutě dovolilo soupeři nastěhovat se do pásma. Nebezpečnou střelu nejprve vyslal na Saifra Hudec, tu ještě stihl vyrazit a když už to vypadalo, že domácí oslabení vydrží, dokázal však neatakovaný Janoušek snížit na 2-1. Další přesilovou hru domácí nevyužili, ale z následné akce vybojoval s chutí hrající Homola Kotouč na zadní mantinelu, předložil přihrávku na Chvojku, který ukázkovým backhandem pověsil puk pod horní tyč Hanákovi branky 3-1. Do druhé části nevstoupili domácí příliš šťastně. Rozjetý Janoušek po asistenci Hudce snížil na kontakt, ve 30. minutě si najel do střelecké pozice Plachý a Pazourek načasoval přihrávku přesně, jak bylo potřeba. Byla z toho další branka umístěná pod Víko 4-2. Ve 34. minutě vyrazili ve 4-1 obránci, gólová situace, avšak finální střela Váchy skončila na horní tyči. Platilo nedáš, dostaneš a tak ve 33. minutě snížil Blafákem Novotný na 4-3. Ještě v téže minutě mohl zvýšit vedení domácí Havel, ale svůj break nezakončil přesně. To se povedlo další léně na ledě, zdražil v rohu vybojoval Kotouč společně s Breberou, který našel mezi kruhy najetého Tulise, přesná střela k tyči a opět zde bylo dvoubrankové vedení 5-3. Úvod třetiny vyšel parádně Vlčkovi. Do breaku 2-1 ujel s Hronem, výměna přihrávek byla přesná a Vlček těsně před brankovištěm mířil přesně pod vyrážičku Hanáka 6-3. Hosté nesložili zbraně a dokázali využít další přesilovku ve 47. minutě. Wagner snížil vedení na 6-4. Do konce utkání se pak již skóre nezměnilo a domácí si tak mohli připsat na své konto další 3 body. To je pro tento týden ze zpravodajství vše naviděno u příštího vysílání.